Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na již devítku, na VZ120, a nebo nebude to recenze, bude to taková už již trošku zemřela uh, série videí replay trio. To znamená, že s každým nebo s tankem určitým hraju a do, toho, do, tohoto videa dám tři nějaký povedený replay, který si myslím, že stojí za zhlédnutí a za okomentování. První z těchto replayů byla moje první ace bitva, pokud se nepletu s VZkem. Jedu s Četařem, s týpkem od nás Xera, který řídí 5-4 a nacházíme se na té nové mapě. Ta dynastie čínská, nebo co to je, já fakt ty názvy na těch, na ty názvy těch map jsem úplně tragický. Rozhodli jsme se jakoby na tu jižní část, protože jsme měli tři metka a já tady docela neohroženě si jedu. Ale tak co, já mám pancíř, na věži, na podvozku úplně to zase až tolik ne, ale mám velmi zajímavý kousavý dělo a díky tomu kousavému dělu můžu i s metkem hrát ve městě na píkebu. to znamená někam nakouknout, dát ránu, zajet si. není s tím vůbec žádný problém. Um. Už mi tady přijel četář a já jsem tady hnedka poslal ránu Baťákovi za krásných 430. Uh, ta alfa je tady vážně úplně super na tom stroji, ještě uvidíte proč. Uh, tady se mezi, proti ně vylupli tři tanky a já tady můžu děkovat bohu, že je tady ta tramvaj. Nebo jsem hýta a dal jsem uh, do spodního plátu ty E75, krásný ERO za 400 která tam na mě najela. Nebýt tam té tramvaje, tak už mám mnohem méně, víc HPček dolů, tím pádem mnohem méně HPček. Ale oni na mě nemohli a když už na mě mohli, tak mě ta s 5 která měla stok viděl, tak mě ocinkala. Tak, já jsem si řekl, že to musím stáhnout a obědu to. Tím pádem to tady teďka budu objíždět přes ten mit, kde je ten cap a nějaký ten monument. No a je tady 5 čtyřka. Nabím adrenalin, abych místo 10,2 sekund nabíjel. Teď nevím, kolik to je z adrenalin, poč poč počkám si, až nabiju aby to bylo 8,5 sekundy. Uh, a tady si tu zabiju, to je můj první kill. Tento stroj s tímto strojem není vůbec jednoduchý si stříle. Vy máte, vy se sice skvěle pohybliví, máte úžasný gun handling, dobrý pancíř, ale nabíte 10,2. Což furt není tak špatný. Vy máte tím pádem necelých 6 stran za minutu a vaše alfa je 400, 6x400 je 2400. Máte necelých 2400 dpm, což není špatný. Tady jsme vyřídili obě ty s 5 jednu zabil čitař, druhou já, to byl můj druhý kill. No a nyní to je 3v2 a jejich tanky všechny jedou jakoby přes tu metkovou část. Tady byla IS-8, já jsem si počkal, až na ní budu moc, abych ji mohl detreknout, což se mi taky povedlo. Takže si k detrekl, bohužel nikdo nestřílel. No a nyní jsem se už rozjel předu, že se musíme tady pohnout. Zabil jsem tady E50, to nebyl vůbec žádný problém. A nabíjím. Ten reload fakt není nějak zase až tak hrozně dlouhý. Není vůbec problém si pro nějaký tank dojet a třeba si mezi tím přebít a zase není úplně, že by se vás ustřílelo úplně všechno, jako tomu bylo u té osmičky. Tady jsem si chtěl zabít tu IS osmičku, bohužel, tady nevím, co jsem dělal, jo, já jsem chtěl ten kill, protože jsem chtěl vlastně půlovku, jasně, už chápu. No, co se mi také povedlo, bohužel jsem za to schytal jednu ránu. Ta estovka tady nevím, co udělal, nebo vím, udělal úplnou ptákovinu. No a tady jsem jenom čekal, než mi čitař nastřelí tu 268, pokud se nepletu. když ten čitař, nebo ta estovka. Ale tady jsem si už čekal na nastřelení od té estovky a pak, že ho doklepnu. Vy jste viděli, jak strašně rychle to dělo stahuje. Každopádně to, toto to byl můj pátý kill, takže i kdybych teď incidentně umřel, tak už mám zajištěnou Ridley Watersovou medaili. A ještě poslední tank nepřátelský, který zbývá, tak je devítkový baťák, který se tady spotne na té straně Prometka. Zabije toho Aliena, ale pak to už vzdá. Víte, že já tady nestřílím, není proč prostě střílet. Ten Alien je Avk a on nemá zásobník na to, aby mě zabil, tak jsem ho zramoval, on mě jednou ocinkal a tady už to vzdal asi. Mohl dát do mě ještě ránu a čitař mi tady krásně nechal, nechal uh, půlovku. Takže je za 6 kg, což je velmi pěkný. Bylo to Mko. Toto vlastně, když si zpětně vzpomínám, nebylo první Mko. To nebylo zdaleka první Mko. Vlastně první Mko bude až v recenzi. Tam je replay s, s mým prvním Mkem. Takže Mko, válečník, high caliber, půlovka, spojenec a zásadní přínos. Včetně máme 7 kg. Já 4400 damage, 1500 plus base expu, či má 1600 16 No Docela fajn bitva, pro mě v této bitvě jsme viděli vlastně v tom, jak je ta alfa super. 13 stran vystřelených, 13 trefených, 12 penetrovatelných. Já si myslím, že je super výsledek na to, že to je 122 mm dílo. I když tady je to 122 mm dílo opravdu úplně na jiný úrovně, jsou všechny ostatní 122 ve hře. Druhá mapa, tady už jsem sám, respektive druhá bitva, to je na mapě Rockfield nebo Middleburg. Mně se tyhle mapy pletou, ale tohle je Middleburg, protože je to město v Midlu. Jak vidíte, tohle je na minimapce. No a jedu samozřejmě taky nahoru. Mám úplně krásný devítkový matchmaking. S tím, že jsou dvě devítky na každý straně. V tenhle stroj, když potká osmičku, dokáže být hrozný zabiják. Protože i třeba, když je tamhle je strojka, na kterou jsem nestřílel, ale střílel jsem do té P4, měl jsem štěstí, že ta p koukala na mě a na, nabourala do baráku, protože kdyby projela dál, tak do ní nestínu a tra, dát ránu. Ale ona byla, to, tak, tady je trochu zbytečná a já jsem se tady snažil mrcasit, abych na ní měl ránu. Úplně největší downside neboli slabina, říkajte si to, jak chcete, nejhorší na tom tanku je deprese. Tento stroj má tři stupně deprese to je tak hrozně špatný. Naštěstí se, se, se s tím už uh, zžívám a 121 pro něj bude takový vysvobození, protože t 34 měla 5 stupňů, VZ to má na jednou 3 stupně, ale 121 má taky 5 stupňů. A 5 stupňů má třeba T62 nebo je 7 Takže tam to už jde, tam s, už jsem se na to trošku zvyklý. Ale než jsem se naučil hrát s těma třeba stupněma, to bylo hrozné. Ale už se s tím, už se s tím tak nějak zžívám a zase problém s tím nemám. Ale mezi tím, co jsem vám tady kecal, tak to bylo 3v5 a tady právě díky té alfě se mi podařilo s high asi 420 nebo 418, ho, oh, 420, zabít tu 704. No a dvě minuty, teprve dvě minuty bitvy jsou pryč. Naše 44 tady teďka bude trošku rageovat, protože prostě Super Mario 2000 Pro a náš lightweight tady udělal nějaký jolo. Tady se byla 34, který jsem dal ráno, ona zakrtkovala, trfila zem, šikula. A tady vidíte, že ten route fakt není tak hrozně dlouhý. Stoková 44 nám zabila našeho Lightweighta, a nyní to je 2v4. Nicméně oni mají spoustu tanků na ránu, konkrétně všechny, kromě toho KR Narvana, který, který, o kterém nebudu až do dá se říct, do za chvilku, co jsem to řekl, nebudu o něm do za chvilku vědět, kde je. Tady jsem zkoušel snapshot do té 44 bohužel to nevyšlo, a kárně tady. Jednu ráno mi cinknul a já si tady zajíždím na Haldam, protože tento stroj má 200 mm na věži a ta věž je opravdu velmi dobře pancířovaná. A je to taková 54, co se týče Haldamu. Každopádně jsem asi ukázal předek a ten kárně probyl, ale díky té alfy já mám víc než větší, já, já mám víc než dvojnásobně velkou alfu jako on. Takže si můžu klidně tradovat, i třeba dvě rány za ráno, i tak by se mi to teoreticky mělo vyplatit. Um, ta 44 tam udělala jolo. Já jsem se nabil H, protože byl, měl hrozně málo hápek a s tím tankem se fajn doráží tanky, když mají málo HP pomocí heček. A pak jsem tam taky objevil uh, T34, kterou jsem prostě jednoduše zabil, protože byl na můj uh, roll. Najel no, jsem sem, ten kár národně cinknul a já jsem chtěl nejdřív zabít tu T49, ale když začala utíkat, tak já jsem si řekl, že se za ním nebudu honit. Že si tady prostě s farmem to kárna, i vtipnu, že já ho mám na čtyři rány. Teďka do toho kárna dávám třetí ránu a, a už na ránu. Takže asi osmičkovou hevinu s devítkovým metkem dám na, dám tři rány, což je úplně skvělý no, nestihl nějak jako se otočit, takže mi dal ještě jednu ránu, ale i kdyby mě teďka ta 49 probila, tak by mě za A neměla probít H, uh, a i kdyby mě probila uh, jako hitem, což se jí teď povedlo, tak mě prostě nezabije. Tady jsem chtěl toho Redliho, ale ten náš centiák, s kterým jsme to tady krásně potali, ten konec bitvy, to vyřešil. No to byla už zajímavější bitva. 4700 damage, 1300 base expu, válečník, high caliber, Mko, a to je ten sharpshooter, myslím si, že 21 penetrací v řadě, což tímhle dělám není úplně špatný. Uh, 13 bis 4 kill, to už jsem všechno říkal. Teď jsem se, teď, teď jsem ztratil nit, jak se tomu říká? Jo, tenhle stroj má, jo, krásná, úžasná efektivita střelby, 14, 14, 14 a, před, a přes 5000 kombinovanou damage. Tento stroj má, jak už jsem zmínil, 122 mm dělo s brutálně rychlým aim timem, ale i ta přesnost není úplně špatná. Přesnost vám tady z hlavy nevyklupím, ale v téhle bitvě vždycky koukejte, když budu mít doměřeno, jak malý je ten kruh. A vtipný je, že 121 má ten gun handling ještě mnohem lepší. Takže zaměřuje 2,7 sekundy z úplně maximálního kruhu. Takže reálný aim time, když jenom třeba točíte věží, je tak sekunda a ta přesnost je ještě zajímavější. Tak, kanion, mid, není problém. Je osmička. Problém očividně je do boku hroznej, takže jsem jí teďka cinknul. A nicméně tyhle, tyhle tanky byl můj spot. A už je tam co se bere, já nevím přesně co to je. A zanedlouho zjistím co to je, protože se tady tam ty tanky spotnou, spotnou se tam IS-2. SHčko, si myslel, jak strašně moc dobrý sidescrape má, bohužel nemá. Nebo on má, ale špatně. Se na, na, na nul. A tady jsem od toho Ferdy vybejtil tu ránu. No a je zpětka, si tam pro tu ránu jenom dojela. Dokonce jsem mu dorazil munici, nebo ne, dorazil, naťukl jsem mu munici, což bylo určitě fajn. Tady vidíte ty tři stupně deprese, já stojím takřka na rovince, no dobře, tohle úplně není rovinka, ale tři stupně deprese jsou fakt tak hrozně málo. Když si to porovnáme třeba s STB, který má o 7 stupňů, což je víc než 3 tolik, to je pene neskutečný. A teďka jsem zjistil, co mě tam furcinka za těch 310, Byla tam ta 5.4. Já Chtěl jsem dělat tránu, nicméně jak přední stále ty auta a ten náboj se, nebo ten náboj je rozbil, tak ten náboj ztratil pene. No a teďka si nabiju a pošlo tam na blind za což projde, protože ta rána prostě zmizela a on tam stál. Pochybu, že by to na vrchní pala 5 cinklo. IS 8 si jela dolů a první věc, co jsem udělal, je, že jsem si do něj chtěl dát ránu, protože uh, po této ráně, když budu mít velký štěstí, tak pak bude už jenom na dvě rány a to už je mnohem jednodušší. Uh, bohužel tady se mě opět jste viděli velký problém s depresí a uh, ačkoliv ten čas doměření je velmi rychlej, tak to byl takový snapshot, že uh, jsem ho prostě netrefil. Tady jsem najel, vůbec jsem si za boha nevšiml toho Ferdinanda a on mě cinknul do boku. A tady udělám bohužel chybu já si side ale on mi asi uvidí vrchní plát. A půl sekundičku ani ne, předtím než ho zabiju, tak mi dá ránu. Dal mi low roll, ale i tak, těch 400 HP mi bude chybět ještě na konci, ale nebudu vám nic spoilovat. Je to 2-2 a já se nyní dostávám do města, protože tady jsou více rovné terény a navíc v této části, na této části mapy jsou tři jejich tanky. 5-4, SH a IS-5. Tady jsem bohužel zameškal tu IS-8, a ta věc čtyřka tady jak dole sjíždila, tak nevěla dostatečně, abych si ji zabil. Takže to je škoda. A um, dole je tamhle IS5, je tamhle ST, no, tak já se hnedka klovnu rán do té IS5. Je to 34, 4 ještě zbývají 4 minuty hry a tady se mi podařilo krásně si zajet. Koukejte na tuhle ránu. Ta rána ho netrefila, ta rána prostě letěla jako nad něj, ale trefil ho to, nebo Dalo mu to damage, já si nestěžuju, ale tohle nemělo ani za boha trefit. Předmířil jsem si opět na tu IS-8, protože jsem věděl, že tam pojede dál, protože to nebyl nejchytřejší hráč. No a nyní nás tady pošou ty hveny. Já co musím udělat je, nedostat je tady od ST, což se mi podařilo tu ránu si vyhnout. Dorazit tady IS-8, protože se mi to nepovedlo, protože Ferdinand byl prostě rychlejší. No a nyní to je 3v3. Eručko mrtvý a ten Ferdinand taky, myslím, že že neměl moc HP. Čeká a tady proti mě čví IS5 a SH. Oba dva, dal, oba dva, dali krtečka, no a já teďka musím tu IS5 zabít. Nicméně on takhle jak výžděl, tak měl docela velký pancíř, takže já jsem mohl mu musel hýtovat a to znamená, že není na dvě rány. Nebo že nebyl na dvě rány, ale byl na tři rány, takže od teď na dvě. A bohužel jsem si hloupě moc vyjel a trefilo mě to ST, což je velmi příjemný, taky uh, se to ještě podepíše na této hře. Js uh, 5 si vyjela, dala mi high roll, uh, 435, poškodila mi munici. No a to znamená, že já jsem na ráno od obou uh, z těch dvou změných strojů. A oba dva, uh, nebo jak to, uh, jak, ta, jak to, jak 2 SH, tak to ST, mají ještě nějaký hápka. Vím, že SH je minimální na dvě, STčko si teď nepamatuju z hlavy. A no, já jsem tady velmi opatrný, protože samozřejmě ne, ne, nechci umřít, že jo. Chci z té bitvy za akci výhru, kvůli expum a potenciálně Mku a vytřískat z toho co nejvíc. Já jsem tady a protože ten stroj má velmi dobrou kamufláž, tak si mě to STčko nevšimlo, takže já jsem ani po výstřelu, takže já jsem dal tady ránu. No a nyní se tady snažím najít nějakou pozici, kde mi nebude chybět deprese. Vidíte, že jen tady tenhle kopeček malinký, tak mi dělal problém. A tady ani po téhle ráně mě se nespotne. Je to 250 metrů. Klučina má stroj v topu, takže pochybuju, že tam nemá posádku pro nějaký rejpaly. Když má stroj v topu tak a nepoužíval frička, tak tam asi musel něco málo najezdit. A já tady dokonce spotnu to SH a ono mě spodlo, až když byl kousíček ode mě. Uh, a tady to přijde. Uh, SH zabije nebo ne i. Já jsem jo, ještě, ještě, já tady musím zabít to, nyní to je v 2 já musím zabít to STčko, to znamená nabít hit a doufat, že to projde do, do spodního plátu, což se naštěstí stalo, no a nyní to SHčko je proti mně, jenomže on je na dvě rány a já na jednu a já nabím 10 sekund, tady se hrozná smula, heatem jsem ho neprobil do věže a není panika, že jo, protože co teď, On má 7 stupňů deprese, takže by tam na mě mohl sklopit. Já jsem to měl udělat úplně jinak, než jsem udělal, ale zase zbývá minuta. Takže on tady zakrtkuje, já mu dám ránu a dávám adrenalin a nabím. 6, 5, on si dolů, já se snažím schovat za vrak, já jsem schovaný za vrakem. Typ jak mi to prostě vysvětlil? Takže bohužel výhra nebyl. Ne, ne, nebyla, nebyla, nebyla. Ale bylo to 5100 damage, první třída High Caliber. A kdybych to Jesko zabil, tak mám určitě MK a 5400 plus damage. Každopádně je to moje nejlepší hra s tímhle tankem zatím. A já s tím mám asi jenom 60-70 her. Čekám ještě nějakých 240 tisíc na 121, takže času dost. Um, 12 base expu, 2 kile, ten tým moc nepotahal. Uh, tady. Jsem doplatil na tu efektivitu střelby 20, 18, 14, 16 uh, neproměnil, což což je docela nepříjemný. No. Uh, vz má v topu, takže teď už má fakt úplně čistou cestu, jenom vygrindit si 121. A až pokročím v grindu tohoto střelby, tak se určitě můžete těšit na recenzi a protože jsme s tímhle strojem začal dařit, už tam mám přes 2500 tisíce průměrný damage, což je dobrý na tank, který má 2400 dpm, tak možná bude ještě nějaký replay trio. Každopádně já má vám moc krát děkuji, že jste shledli toto video, pokud ano, můžete ho ohnotit lakem, taky můžete odebírat můj kanál pro další videa z mé tvorby, a to konkrétně videa právě z této nové čínské linie, která ještě určitě některá budou. Jsem Xero, děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.